Ahoj, tak i na nás dopadl tenhle challenge o to exnutí piva, za to vděčíme Markovi Bezdíčkovi. Pro moralisty, kteří nás za to možná budou hejtovat, za to, že tady frajeříme s tím, že exnem tohle to fakt není. Jde jenom o to, že můžeme splnit nějaký hec a vlastně žádný hlubší význam, než splnit hec o to, kdo exne pivo, to vlastně nemá. Předem bych chtěl nominovat lidi, který věřím, že do toho půjdou, stejně jako do toho půjdu odvážně já. Je to Krištof Šplouchal, Honza Jirásek, strašně dlouho jsem ho neviděl, tak ho aspoň spatřím na videu. A dopřeju tu lahodu Markovi Sídlo, jelikož má pivo hrozně rád a hrozně rád to exuje. A ještě důležitá informace, jelikož Marek Bezdíček nominoval nás dva, jsme se rozhodli, že to video natočíme jakoby ve dvou lidech, takže to budeme jakoby exovat teda teďka spolu. OK, tak jo. No, tak a teďka já ještě jsem chtěl tomu něco dodat, že děkuju ti Bezdě, že jsi mě nominoval, jelikož já piju rád. Potom chtěl bych nominovat Bendise, jo, aby, no, prostě aby se o něm aspoň trošku vědělo, že jo, jediný co se o něm tak nějak ví hodně je to, že má malý otáka. A potom bych chtěl nominovat, koho bych mohl nominovat? Protože vás jsem to neřekl. Já bych nominoval, můžu nominovat znovu Bezďu. Já nominuju znovu Bezďu, ten hajzl to byl totiž jenom jednou. No a on je takový jakože duchovní a tak dále, že jo, jemu to nebude vadit. No a potom jako posledního bych jsem chtěl nominovat Olesíka. Jo, Olesíka. No, tak a to bude asi tak nějak všecko. Jo, Bendy, za mě nebreč potom do chatu, jo, že jsem tě tady, že jsem to něco říkal, tak no, jde se pít, tak nejde otevřít to, no má zubou. Tak můj pásek. Jak se tě otevírá? Pecka. Díky moc. Ještě to bude dlouhý video, kokot. Nějaký sok, to mohli pustit. Ještě to pustíš, potom, že já to hodím do toho, Tohle 2hodinový video nalejvání toho, jo? No to nalejvání to určitě střihnu. To je točený, No. No to je moc napěněný. Tak já piju, jo? Jo, tak pije. Tak na zdraví a snad se už znovu. No mě si ještě budu muset čekat, no. Já jsem nepočítal s tím, že to bude tak hodně peníz, jo? OK, stojí to za to zkusit. Bylo to dobrý? Jo. I'm Nick. No, come on, I'm a gangster. Tak věříme námi nominovaný lidé, že to zvládnou a že o toho půjdou, že a pro ty moralisty, OK, takže to trochu. Pro ty moralisty ne, OK, pro moralisty takhle. Jde prostě o tu srandu. Jo, jde o srandu, jo. Jestli vám to vadí, tak si naserte.